celý den celkem náročně. Já jsme se sešli přelecem do Švédska a teď kontejnink, takže se těším, až půjdem na pokoj, trošku oddychnem a zítra zápas. Meeting byl týmový, takže nějaký ty taktiky a tohle to všechno a tady ty individuální si myslím, že ještě přijde, takže zatím jsem se jeden na jednou nebavil, ale nějaký ten týmový meeting byl, takže vím, co čeká, co nějakou taktiku vím, takže to je důležité. Tak je to o zvyku. Samozřejmě ten první zápas byl trošku těžší, člověk je zvyklý na to celou sezónu a tady to je určitě něco jiného, co jsme měli na Spartě, takže jak říkám, je to jenom zkusit ten zápas dva a nějak si to zažít. A odpočinek jako v pohodě, tam spíš bylo horší, že nebylo kam chodit na ledy, takže po týdnu teďko na ledě, což bylo trošku těžší a samozřejmě ten člověk si taky na to musí trošku zvyknout, dosahat si to, takže jsem rád, že to mám za sebou a ještě zítra snad to bude v pohodě na zápas. No. Tak za mě by to bylo úžasný, vždycky házal na první týmy byl, je superovej a samozřejmě mistrovství světa je jeden ze snů každého kluka, takže bych si to strašně moc přál a budu se snažit to udělat maximum.